Jdu někam jinam, vole. Kuká, vole. Co děláš, vole? To je ten smích, vole. Dobrý den. Ahoj, někdo ty nemůžu. Stavit, ale jste se smáli. Dobrý den. A takhle se parta mladých lidí snaží skrýt zvolenectví před mojí mámou. Jak se rozutekli po trávníku všichni. Ty taky nechceš? A co? Mě nechce. Jak se rozutekli. On vás nepokouše, prosím vás. Co? Vás nepokouše. Oni neutíkají přede mnou, neutíkají před tím nějakým. Ne. Jo. Bacha, to nepozná. Budete na Facebooku! Všichni! Všichni tady chcípem!